mám ruce ve vzduchu, nehnu se a ty stůj. Ahoj, já jsem Aky a vítám se celou širou Roblexu tady s Vendou. Čau. Někdy si říkám, není to už otravný, že tam je furt Venda? Já si myslím, že ne. Prosím. Dneska tady máme banana eat kvůli tomu, že tam je nová mapa. A trošku si říkám, otázka, jako fakt zásadní otázka. Neříkali náhodou, že už do toho nebudou dávat updatey nějaký jako velký? Jo, slibovali to, že už nebudou žádný nový mapy, žádný updatey velký a oni to stále porušujou. Já bych řekla, že nevymysleli nějakou fakt zásadní hru, pokud by chtěli jako třeba pokračování, jako je prostě nevím, cokoliv jiného, prostě jako druhý pokračování, chápeme se, tak by to už nemělo takový úspěch jako ta jednička, takže si myslím, že asi u téhle hry zůstanou a že prostě nevymysleli něco, co si budeme, tady se dá ještě něco vymyslet u takovýhle hry, něco lepšího? Myslím si, že ne. Jako mohli by udělat dvojku na jednu stranu, co si bude, že by byly úplně kompletně jiný mapy a třeba jako lepší budíš. Grafika, nevím. Budíš, no, maximálně u té grafiky by to mohli změnit, to je pravda, u té grafiky asi jo, ale jinak v podstatě by to muselo být furt to stejný. Tady máme vpravo tu novou mapu a očividně se to rozšířilo, jakých bylo 9 vlastně, tak teďka jich tady může být až 12, takže počkej, mě se to ani neukazovalo, ty nový mapy. Aha, je tam jedna, úplně vpravo bylo. Aha, dobrý. To nevadí. Teoreticky je tam místo i na další dvě mapy, takže bych se ani vůbec nedívala, kdyby další dvě mapy vytvořili. Určitě si to zahrajte, protože mě zajímá, jaká je ta mapa. To je voda? Taková plážová. Ne, že ne, ale trošku mi to připomíná, jak kdyby předělali mapu z toho odpaďáku, co mají na tohleto. No. Hodně jo. Mi to taky připomíná. Tady na straně to má, je dort. Tady vezmeme dort. Sakra, banány někde umím. Takže musím si dát bach. Jo, tady vlevo. Okay, tak to tam nejdu teďka. Já si počkám, až odejde, protože tam je ten dort. Vypadá to, že už jde. Už zmizel? Ne, furt tam jde. Tyvo, já potřebuji, jsem nahoru vlastně. Já nepotřebuji doprava. Rovnou si to i projdeme celý, tu mapu, protože to chceme vidět, že jo. Je hezky, je, fakt mi připadá jako prostě, že to je předělávka toho, těch odpadků. Ale to mi dejte názor, jaký máte na to vy. Jinak, jako je to hezký, mně se líbí tyhle ty banány. Tyhle ty stromy jsou mega cool, jo. Tady máme ještě dort, to je v cajku. Ten banán někde je tady. Okay. A tamhle. Půjde sem? Jo, půjde sem. Tak to tady oběhneme to tady a podíváme se ještě doleva, ale nejdřív tam dám ten dort. Sice pořádně nevím, kde teďka ten dort má být, ale budu doufat, že to je, jo, tady. Okej. Okay. A tak to není tak špatný, jakože tý orientaci. Tady to projdeme teďka prostředkem, ať se jako taky podíváme, že jo, za 3 minuty, jasný, escape. Ani nevím, jo, tady jsou jenom 3 puzzle. Dort, kolečka a teda poslední nevím, co je. Hele, a dort už je celý hotovej, nebo není? Není. Já furt nemůžu najít, já furt tady běhám s dortem, jak blbec. Tak to je blbý, Vendo. To jsem poslední. Dobrý, mám dort. A tady jsme teďka zašli do nějaký jeskyně takový. Doprčit, on je u mě. Jo, poslední puzzle jsou čísla. Okej, okay, tak to musíme tady dát bacha. On je furt tady. Jo, ona tady Iris. A čísla jsem nenašel ještě furt. Já ještě taky ne. A ostatní zatím taky ne. Oni jsou tady právě u kódu, vidíš tady? Já vím, ale nevím, jaký jsou čísla, no. Jo, vlastně můžem zkoušet. Random klikat, já nevím. Možná ono fakt to je fakt hodně o náhodě, no. Ha! Dobře. To si děláš srandu, ne? Pozor, banan. Ne, jak jsi mě mohl chytit, to je potvora. No, víš co, já jdu radši úplně pryč, protože tady je konec a on u toho podle mě zůstane. A ne, mně přijde, ne, že ten banán je u mě. 1,28. On jde za mnou. Mami. 30 sekund, koho sežral? A kde bude ten konec? Nebo kde je tady konec? To je velmi důležitá otázka, chápeme se. Já jsem tady furt u toho konce a furt tady čekám, no ale já no, nevím. No mě zajímalo, kde je ten druhej. Kde ten druhej je? Takže bych 15. se tam zpátky vrátila? 15. Já se tam možná jak mám vracím, protože nevím, kde je ten jiný. Jsme tu všichni, hele jo. Nebo čtyři. Ve čtyřech jsme tady, jo. Pěti. Dobrý. Čím, tak kde je? Jo, tamhle úplně na druhé straně, okej. Okay.
Zvládli jsme to, sice s jedním srdíčkem, ale zvládli jsme to. Jinak někdo mi tam i psal, že by měly být nový skiny, což my jsme se na ty summer skiny už koukali, takže jakoby jo, to... Jo, ty jsou stejný. Ty jsou stejný, možná, jo, tenhle ten tam byl, že jako jsem nic moc jiného nepřidali, tenhle ten melounovej, ten není moc hezký. Minulo jsme si, vlastně summer byla z minulého roku, byla tahle ta jahoda, my jsme si kupovali vlastně tu jahodu na ty záda, nevím, já jsem spíš asi investovala vždycky do těch na ty záda, protože to je levnější a moc se mi to líbí, asi možná víc než ten celý skin toho banánu. Jo, já už tam tu mapu konečně vidím. Konečně. A tebe se to minulé jako neukázalo, nebo? Ne, mně se neukázalo vůbec, nejde to možno, že bych mohl něco hlasovat. Je, no, to myslím, že se ti jako nic neukázalo. Tak dobrý, už to vidí lidi, už to taky víte, kde to je, takže si to můžete hezky zahrát. Mám taky, že možná bude jedná ta sama, uvidíme. Jak jedná ta sama? A máme jí. No, jako tahle ta nová, že jí máme znova. Jo, a to byl problém, já jsem jí hlasovala. Já jí taky hlasoval, tak dobrý, no, já myslím, tak... jako jestli náhodou chceš nějakou jinou. Ježišmarja, já si tady hezky zůstanu tady u tohoto kolečka, protože jsem u toho banány tady, to nás nezajímá. Jinak je to infekce. Jo, teďka koukám, že je to infekce. A je tady holčina, jako klasická, co hraje, a jinak kód je 773. Jo, tak já to brnu dávám, jo, 7, okay. 7, mám to! Super, vlastně teď, když se tak vezmeme, my nic nemusíme dělat, my si můžeme jenom schovávat. Jako jo, ale i tak dělám nějaký ty pazlíčky, že jo? Já jako taky, protože nevím, mě by to přišlo takový pak nudný, nebo ne, že nudný, a jo, i nudný, že takový to jako, že nic neděláte, že jste hlíný prasata. Jako vlastně, jo, ale... Jo. Je tady ten druhý konec, tak aspoň vím, kde je. A kde je ten banán? Kam se dává ten dort? Dort byl minule tady, jak si teďka o tom točil, no, to ale vím teďka právě. Se nachází někde jinde. Super, za mnou už někdo jde, úžasný. Za mnou teda ještě ne, ale stále... Mám dort, mám ho, je jakoby, no, já nevím, jak to popsat, no, vzadu. To taky nevím. Sakra, banán! Schovej se, tak dobrý. Já jsem mu teďka utekla. Já taky, nebo on určitě jde furt za mnou, jo, takže jsem se mu, jakože neutekla se mu, jo, chápeme se. Těch jsou další, tady banán. Kolik jich už tady je zase? Nevím, čupla jsem si tady a dělám, že jsem hvězdička. Hvězdička? Tady hvězdička, ale ono to je jako vidět, jo, ono to jako je vidět, ale já tady zůstanu, jo, tady vidíte tady toho banána, třeba si mě nevšiml, třeba si řeknou, jo, tyjo, ta hvězdička tady patří, protože je tady na tom písku a u toho moře, asi ne, ale to... Venda je banán a zařval ne a nebylo to slyšet, já jsem to slyšela přes dveře, bylo to velmi vysoký křik dívky, takže... Já ti dám křik dívky, když je ta hvězdička? V prdelce. Máky. Budu doufat, že Venda tady není, nebude a jsme váji. Ty jsi vlastně ten, cože, jak vypadáš? Ahoj. Ne, prosím. Já se aspoň udělám hezkou fotku s tebou. Stůj tady a ne, Mondo, stůj tady a nehejbej se. Budeš mě chránit, jo? Dobře. Ale budeš jestli, mě chránit, dobře, třeba, ale přežiju. Jestli se hneš... Tak tě kousnu. Mám ruce ve vzduchu, nehnu se a ty stůj. No, jsem trošku vidět, jo, škoda, že nestojíš nějak jinak, ale ty se nehejbej, kvůli tomu, že bys mě mohl sežrat. Takhle. Neboj, já musím kliknout. Jaha, jo, tak zůstaň takhle kliknout. Jasně. No, musíš, ne. No. Jo, musíš kliknout, jako abych, čučha. Ham? Ne. Ne, tak ne. To ne. Ne. No tak já to budu. Co? Mě zabil. No tak jako zabil by tě ten druhej. Zabil by tě ten druhej, no. Ale protože ty jsi začal hejbat a já byla poslední. Tak pardon, ježišmarja. Tak to byla tak skvělá taktika a Václav to posral. To se jinak nedá ani nazvat, jo? Chápete to? Já mohla zvítězit prostě infekci. Sice pod vodem, ale mohla se mi zvítězit. Jakou makuji dáme mapu teď? Já bych dal Sinister Supermarket, já ho mám totiž jako v daily questech. Okej, já musím jenom 6x zvítězit, což se mi jako nepovede, že jo? Aspoň ty kohny bych se mohla jako sbírat. No a pak máš 4x přežít, ale což já už mám jednou, že jsem přežil, takže ještě 3x, no.
No, tak to se ti taky nepovede. Jinak mi chybí 2%, abych měla teda 15. level. Nebo abych mohla dodělat 15. level. Nebo 14. 15. začít, no to je jedno. No. Takže to bych ráda jako chtěla splnit, takže aspoň, hele, divný banan je úplně někde jinde, teda banan dort. Tím pádem budu sbírat teďka coiny. V rámci možnosti budu dělat teda i questy, ale kód, jo, ještě tady nevím, jaký je, zatím jsou 3 jedničky, ale to zjistíme za chvíli. Maki, Melissa... 434. Melissa Joey. Yeah. Tak to jsem háj, kód je 434. Dobře, já nevím, kam se to teďko dává, to musíme nejdřív najít. Proč chci říct dort místo banánu? Vidíš, já říkal zase banány místo dortu. Aha, tak tam nejdu. Dobrý. Coin, děkuji. Super coin, získal jsem 1 coin, no to je skvělý. A tak to je dobře, ne? No, nebo málo. Já nevím, a kolik bys jich jako chtěl? Třeba 10? Třeba 10, to je moc, nec. Vendos. Málo. To nemůžeš mít tolik. Tamhle mají coin. Coin. A tady máme kód, tak tento nám dám 4, 3, je tam měla být 3. Maki, ano. Dobře, zjistil jsem takový hezký, krásný bug na této mapě, takže já asi přežiju. Jaký bug? No, můžeš vylézt tady hezky na dveře a banán po tobě nepůjde. Tak to je dobrý. Já ti to ukážu, když půjdeš k tomu supermarketu nebo... No, čuč! Ještě kus, běž? Ne? Jo, tam, vidím. Hej! Kusku. Chceš jít nahoru taky? Ne, nepůjdu. Já chci sbírat tady coiny, zároveň mám ještě všechny 3 srdíčka, což se mi teďka změní, ale to vůbec nevadí, protože chci coiny. Jasně. Takže tak. Víte, co je blbý? Já tady tu past musím použít, abych mohla projít. Takže vůbec nevadí, když mi tady... Vážně. Co myslíte? Vrátíš se sem? To ti nepovím. To nevadí. Mám ještě 1 srdíčko v ceku, poda, vidu. Escape, no ne. To jsem vrytí. Já zrhám. Bohužel... moje postava byla velmi pomalá, takže jsem nestihla utíct před banánem, ale máme level 15, koukneme se, jestli se nám náhodou něco neotevřelo, že by to bylo v celku fajn, myslím jakože tyhle ty trapky. Ještě to ti nepovím. Furt máme tyhle ty veliký, bohužel tyhle ty jsou až na level 16, což jako nevadí, ale jako je to dostačující. Vendo, chceš si dát ještě jednu hru? Teď jo. Dáme si teda ještě jednu hru a uvidíme, třeba budeme mít štěstí na to být banánem. Maki, jakou mám dávat mapu? Je mi to jedno, nehlasuj. Já jsem dal školu. A nebo jo, hlasuj. Kde je škola? To nahoře vlevo. Jo. Stejně i dáme split, banana split. Jo, evidentně bude. Banana split. Po delší době tady budeme mít prostě všechny 3 módy. A teď si představ ty a já jako banáni. Oh, tak to by bylo epické. No, tak ne, no. Ani jeden? Tak, dobrý. Školu nemáme, Vendo. Jak to, že nemáme školu? Já nevím, no, nehlasovali pro to, no. Jak už nehlasovali? Bída. Tady se nedá nikde schovat, tak to je háj, ne? Vendo, to vlastně se schováváš tam, nebo? Ne, já klikám. Aha, ty klikáš. Myslíš si, že bych se tady schovával, když jsem vidět? O, jako vůbec bych se nedivil. Děkuju, no. Jinak, kam se dává banán? Nedá nikam schovat. Banán, jo. No. Zase jsem řekl, že kam se dává banán. Hele, upřímně nevím, kam se dává dort a myslím si, že ti to bude k prdu. No, třeba to přežijem. No, musíš přežít 4 minuty. To zvládnem. Rozhodně. Prosím tě. Hele, 334 je kód, jo. Tady, dobře, ten kód je zrovna tady. Jak jako, že mě chytil, ty byla, vždyť jsem byla už dávno zatím. To fakt, chytil tě, jo? Jo? A byl jsem zatím. Schovávám se na stejnou taktiku, ale já budu vidět. Co když se, škoda, že se nedá do toho trošku zabořit tím ksichtem. Ksichtem? Ježiš, no, banán! Bože! Já mám dort a coin. Kde by se dalo? Fakt lidi, najdete mi, zkuste mi napsat do komentářů, kde byste se schovali vy. Jakože v této mapě, chápeme se. Asi do další uličky, kam nikdo moc nechodí, bych typovala, ale
zároveň nějakou tu uličku najít. Maki, já ho sem táhnu, kurňa. Vidím. Tak já jsem mrtvej. Jo, viděla jsem tě, jak jsi umřel. Ne. On mě viděl, sakra. A vyndal jsem za tebou mrtvá. Ne. Takže to se nám moc nepodařilo. To se nám moc nepovedlo, to je pravda, ale to vůbec nevadí. Hod jsme, získal jsem 700 coinů, cool. Takže tak. Já doufám, že se vám to líbilo, umřeli jsme takhle s Vendou takhle společně a my se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.